Je 7 hodin 59 minut, sledujete Dobré ráno s Českou televizí a já jsem rád, že mohu u nás ve studiu přivítat Tariu Turunen, zpěvačku světoznámého formátu. Dobré ráno. Good morning to you again. Vy vystoupíte na festivalu v Česku Masters of Rock a vy jste známá tím, že volíte zajímavé aranžmá, vážná hudba, metal. Už zkoušíte s českými symfonickými hudebníky? You'll be performing at the Masters of Rock, and you're well known for combining classical music and metal or hard rock. Are you already practicing now for yes. the Masters of Rock? Yes. The Philharmonic Orchestra? Philharmonic Orchestra, yes. We started yesterday, the rehearsals. Začali jsme zrovna včera s Filharmonickým orchestrem. Tak I'm very excited, yes. Filharmonický orchestr Bohuslava Martinů, jmenuje se Bohuslava Martinů, tak mě by zajímalo, jestli Tarja, kromě toho, že zpívá Rusalku v češtině, tak jestli zpívá třeba i jiné české autory. You also sing not just Rusalka, but do you sing also other Czech authors, or have you tried? Oh no, Rusalka is... Enough complicated for me, especially the language. Zvláště samozřejmě ne další kusy nedělám v češtině, už Rusalka mi dala dost zabrat a čeština je opravdu dost komplikovaná. Jak dlouho se trénuje Rusalka v češtině? So how long have you been practicing Rusalka? Oh, I've been performing it already many times with the orchestras and in different countries and so I love it. Švořák is one of my favorite composers from classical music. Již jsem Rusalku předvedla několikrát, už ji mám nastudovanou a Dvořáka mám opravdu ráda. Mě právě zajímá to, když se to studuje v cizím jazyce, měla jste například nějakého konzultanta z Česka, který vám pomáhal vysvětlovat, překládat a vůbec vás učil? But when you study this yes. in Czech, this Czech piece, yes. Have you had any type of consultation or a teacher? Of course, the phoniatric kind of thing comes with education. So all the classical singers, one way or another, they have to know how to put things, you know, in languages. And of course, I've been listening many singers, many of them really wrongly pronounced. But that's the fact. My teacher, of course, has been helping me as well, of course. Samozřejmě, kromě toho, že mám svého učitele, který mi pomáhal, tak jsem také poslouchala další interprety, kteří se pokoušeli nastudovat tento kus, Rusalku. No a někteří vám řeknou, že to teda interpretovali velmi zvláštně. My máme teď možnost vidět váš nový klip. Vy tam máte takové zvláštní maskování, docela brutální. O co tam jde v tom klipu? Now we are about to see your new video and you have quite an interesting makeup there. What's this? I had a very special film makeup made and it's everything to do with my cover in the album, in the new album. So you should look life twice. When you look at the things, you should always look twice. For me, many things, many personal things have happened, you know, that made me think, I should have maybe looked twice. And this is the same thing that you see the scars or some problems in my skin that you don't, when you look at the first time the covers. Sorry, pojďme přeložit, protože mám angličtina už. Souvisí ten filmový make-up, který mám v tom klipu s mým obalem na CD, kde je v podtitulu něco jako Podívej se dvakrát. Věci, které jdou vidět na první pohled, se zdají jinak než věci, které vidíme na ten druhý pohled. Proto třeba, když se podíváte po druhé lépe, vidíte určité vrásky, které mám na obličeji a podobně. Tario, neměla jste někde, nebylo vám líto, že nespíváte ty velké operní kusy na pódiu toho Verdiho a ty velké operní role? Haven't you felt ever sorry that you are not singing and interpreting pieces from Verdi and these big masterpieces from opera? I feel so good today. You know, I'm happy, I'm healthy and it would be very hypothetical to say that I would have chosen differently. Wouldn't have. No. I think where I am today, I'm so happy that I'm working very, very hard. And, you know, day by day, you never know when your days are ending. Surely I try to make the best of my days. And I love music. And that's a really privilege to be able to do it. Je to asi složité říct, jaké by to bývalo bylo, kdybych se rozhodla jinak, ale jsem velice
šťastná, spokojená tam, kde jsem teď. Jsem zdravá, užívám si každého dne, žiju naplno, pracuji tvrdě a víte, nikdy nevíte, kdy život skončí, takže prostě snažím se žít naplno. My vám děkujeme za návštěvu u nás ve studiu. Přejeme tady, aby se vám v Česku líbilo, aby koncert dopadl na jedničku. A přijdete a zase? Přijdete k nám zase? Will you come again sometimes? I would love to. I love Czech Republic. Budeme se těšit. Yes. Thank you for your visit. Naschledanou. No a já teď mířím.